Marie Curie Sklodowská, polsko-francouzská držitelka dvou Nobelových cen za výzkumy v oblasti radioaktivity a za izolaci rádia. Jane Goodall, britská bioložka a přední odbornice na chování primátů. Nebo Blanka Říhová, česká imunoložka specializující se na vývoj léku proti rakovině. To bylo jen několik z mnoha úspěšných vědkyň a odbornic ve svých oborech. Ale buďme upřímní, kolik dalších takových žen lidé znají? Například oproti jejich mužským kolegům. Co zatím stojí? A je žen ve vědě málo? Byť feminizace medicíny pokročila a žen v medicíně je opravdu více než mužů, aktuálně těch studentek je opravdu daleko víc, tak jejich postavení je rozhodně jiné, protože na vedoucích pozicích stále najdete převážně muže. Jak na pozicích primářů, vedoucích lékařů, přednostů, klinik, tak potom i třeba ve výborech odborných společností. Tam opravdu ty ženy hledáte velice ztěžka. Bohužel jsou i pracoviště, která odmítají adepty jenom na základě jejich pohlaví, že je pro ně nevýhodné zaměstnat ženu. Tím důvodem často ze strany vedoucích pracovníků bylo to, že vnímali mladou ženu v reprodukčním věku jako zaměstnance, se kterým nemůžou počítat stále, protože odejde na mateřskou dovolenou, protože bude mít nemocné děti, které bude muset hlídat, a proto velice zdráhavě přistupovali k tomu, aby mladou ženu zaměstnali. I když se najdou vědecká pracoviště nebo obory, kde ženy převažují, obecně jich české vědě a výzkumu pracuje málo. Nejméně zastoupené jsou v přírodních vědách a technických oborech, ale i v jiných oborech jsou procentuálně ženy méně zastoupené nežli muži. V České republice pracuje na vědeckých pozicích asi jen 29% žen. To nás řadí na nejnižší pozice mezi státy Evropské unie. Podobný problém také nacházíme na vedoucích pozicích a u specializovaných profesí. Já často slýchávám tu otázku, že jestli muži a ženy mají stejné příležitosti. Ta otázka vždycky svádí k nějaké takové jako odpovědi, která je velice generalizující, ale ta otázka je mnohem složitější a měla by být mnohem složitější. Když se budeme dívat na ty čísla, tak samozřejmě bychom mohli říct, že ne, nemají stejné příležitosti. Ale nutno se ptát konkrétně v těch jednotlivých fázích životního cyklu zaměstnance. To znamená, že ptát se, opravdu mají ženy a muži rovné příležitosti při náboru a výběru, potom při jejich vlastně kariérním růstu, při jejich vzdělávání. A třeba když se podívám na Masarykovu univerzitu, tak pokud bych posuzovala procento zastoupení žen v kategorii akademik a vědec, tak se blížíme k evropskému průměru. Ale samozřejmě, pokud bych šla dál a pátrala po kategoriích, jako je profesor a docent, tak tam bychom viděli, že to číslo je menší. Pokud zůstaneme v akademické sféře, najdeme tu z celkového počtu pouhých 26% docentek. Profesorek je dokonce pětkrát méně než profesorů. Dokonce jsou udělány takové propočty, že kdybychom chtěli vyrovnat tímto tempem, jaký teď máme v České republice, zastoupení žen v kategorii docent, tak bychom museli počítat s obdobím 2102. A pokud jde o profesorky, tak by to mělo být 2098. Proč tomu tak je? A proč bychom vlastně měli chtít víc žen ve vědě? Samozřejmě může to vyznít tendenčně nebo stereotypně, ale ženy mají co přinést do rozhodovacího procesu. Tím, jaké jsou, tím, že mají jiné přístupy, názory, postoje, mnohokrát i hodnoty, tak tu diskusi, pokud jde o rozhodování a přijímání opatření, mohou obohatit.
o nové témata, které třeba muže nemusí napadnout nevyhnutně, nebo o nové výzkumné otázky, které vlastně mohou pokrývat nějaká bílá místa v tom výzkumu. Ostatně existuje mnoho průzkumů, které říkají, že čím víc je diverzitní tým, tak tím více je efektivní. Při těch odborných diskuzích ten ženský pohled je kolikrát unikátní. A moji kolegové, mužští kolegové, většinou mají tendenci řešit problémy jakoby po přímce. Je nějaké zadání problému a velmi úzce směřují k jeho řešení. Když to já a moje kolegyně často ten problém se snažíme vnímat v širších souvislostech, možná k tomu řešení dojdeme nějakou oklikou, ale často postihneme i nějaké přidružené problémy k tomu úplně prvotnímu. Takže celé to řešení je nakonec elegantnější a komplexnější. To, že máme málo žen, jsou to ztracené příležitosti, ať už z hlediska biznisu, nebo z hlediska obecně pozice naší republiky. Jo? Prostě ztrácíme mozkový potenciál určité části obyvatelstva, který prostě tam je, existuje a možná zůstane nevyužit. No teda. A to všechno jen proto, že mladá nadějná vědkyně musí často volit mezi kariérou a mateřstvím. Doktorské studium a počátky vědecké kariéry se totiž překrývají s reprodukční fází života. A tak zatímco na vysokých školách studuje nějakých 60% žen, do doktorského programu a na pozici výzkumnice jich nastoupí výrazně méně. Pro tu ženu je to vždycky náročnější mít to dítě, ta s ním vždycky tráví více času. Všichni trochu předpokládali, když jsem otěhotněla, že vlastně asi ukončím studium a vzdám to, protože většina žen to prostě vzdá, rozhodne se zůstat s tím miminkem doma. Já jsem se toho nechtěla vzdát, protože věda mě strašně moc baví. Trošku jsem všechny možná i překvapila, že jsem vlastně zůstala a doktorát dokončila. A na druhou stranu, když se mě i podařilo získat i ten výzkum, zjistila jsem, že vlastně na Mendelově univerzitě jsme tam skvělý tým a že plno lidí mě i během toho výzkumu vlastně pomáhalo i podporovalo. Problémem samozřejmě není mateřství samotné, ale pracovní podmínky stanovené zákonem anebo zaměstnavateli. Pokud si žena nemůže rozdělit rodičovskou dovolenou s partnerem a rodina jí nepomůže s hlídáním, protože ne vždy je to z různých důvodů možné, může se jí kariérní vývoj zastavit, a to minimálně na 2 až 3 roky. Mám spolužečky, které vlastně otěhotněly třeba na konci studia a de facto mateřská jim navázala na studium medicíny a než se dostali do praxe, tak to jistou dobu trvalo a skutečně bylo to pro ně potom velice těžké znovu jako naskočit do toho rozjetého vlaku a začít zase jako pracovat naplno. Je to opravdu velmi stresující, když řešíte doma malé děti a ten management kolem nich a do toho snažíte si rozpomenout na všechno to, co jste už kdysi věděli, naučit se úplně nové skilly a pracovat na plný úvazek v oboru, který je opravdu tak náročný, jako je medicína. Česku obecně chybí ta institucionální podpora. Jako to, když řeknu kdekoliv v západních zemích, že školky jsou až pro děti od 3 let, je prostě dost skandální. I ty vzdělané ženy, které mají potenciál, hodně často zůstávají doma s dětma. A pak je, pokud mají to štěstí, umístí do nějaké jakoby státní školky. A pak teprve přemýšlí o tom, jestli se vrátí do práce nebo ne, jestli budou pokračovat v tom výzkumu. Pokud mají doma ještě další dítě menší, tak se to samozřejmě odsouvá. Tady na tom se všichni shodneme, že přerušit vědeckou kariéru na 5 let je prostě konečná. Ta doba je tak extrémně turbulentní v každém oboru výzkumném, i když je to ten humanitní, i když je to ten sociální, že 5 let se nedá prostě dohnat. S tím pak mnohdy souvisí problémy psychického rázu. Třeba moc malé sebevědomí, nebo až moc velká pracovní zodpovědnost. Když jsme se podívali kdysi na počet žen, které se po mateřské k nám vrátí, a přestože vyjadřovali spokojenost s naší firmou, tak se nám vracelo jenom lehce něco přes 50% žen po mateřské. A teď jako proč? A ty důvody byly o tom, že
chtějí méně exponovanou pozici, aby se mohli lépe starat o děti, jo, protože ty děti bývají nemocné, když jsou malé a podobně. A proto řekne, já mám ty malé děti, já půjdu na něco jednoduššího, na něco méně exponovaného a najde si, řekněme, práci, která není tak náročná, není tak exponovaná na to, kde skončila vlastně před tou mateřskou, což je škoda. Nehledě na to, že mladé ženy jsou na pracovním trhu často diskriminovány, už jen proto, že jsou mladé, a nebo proto, že jsou to ženy. Zaměstnavatelé v nich totiž vidí potenciální problém. Právě kvůli možnému odchodu na mateřskou dovolenou a nebo protože občas potřebují hlídat malé nemocné děti. Další podstatnou překážkou jsou i společenské předsudky. Jednak to, že by se ženy měly vzdát své práce a zůstat přece s malým dítětem doma, tak i to, že holky by si měly hrát spíš s tímhle, než s tímto. Zase vycházím z té premisy, že ženy mají stejné schopnosti odborné jako muži, takže je to o tom, co je pro ženy zajímavé studovat. A tam najednou narážíte na společenskou prestiž, společenské předsudky, že žena nemá být konstruktér například. Ve výběru právě toho vysokoškolského oboru nakonec největší překážkou nebo takovým tím elementem, co možná mě donutil pochybovat o té volbě, byly teda bohužel hlavně učitelé ve škole, zároveň i třeba kamarádky, které se mě ptaly, proč zrovna tohle, proč si nevybereš třeba aspoň přírodovědeckou fakultu. A tato očekávání vlastně staví ženu do role matky vychovatelky a muže do role vědce, výzkumníka a tvořitele společnosti. Toto očekávání se přenáší i do té akademické sféry, ať se nám to líbí nebo ne. A já se s tím setkávám právě v rolích žen doktorandek. Většina z nich chce v rámci doktorského studia, když nastoupí, si založit rodinu, pořídit děti a podobně. Ta institucionální situace jim neumožní umístit to dítě do školky tak, aby nemuseli přerušit ten svůj výzkum. Takže v tomto ohledu jsou samozřejmě ženy znevýhodněné. Není to o tom, že by jim to jako akademická obec znemožňovala, skleněných stropů, ty se nám podařilo v poslední době taky, myslím, že hodně hezky porozbíjet, ale je to tady tohleto očekávání společnosti od žen. Kariéru ženy si můžeme jednoduše představit jako takovou běžeckou dráhu. Ženy i muži by pro její absolvování měly mít stejné podmínky. Ovšem ženy hned na začátku čeká několik velkých překážek. Jak z toho ven? Nějaká řešení samozřejmě existují. Na úrovni zákona a jednotlivých institucí můžeme ženám na rodičovské a mateřské dovolené pomoci tak, že pro jejich děti zajistíme ranou předškolní péči. No to, aby se více mohli věnovat své vědecké práci. Co vnímám jako důležité a mohlo by být jako nápomocné, zejména žena v medicíně, tak je vytvoření mateřských školek a dětských skupin, které jsou v těch zařízeních, kde vlastně oni pracují, protože to významně zjednoduší veškerý jako management, hlídání dětí a podobně. Ženám by také dost pomohlo překonání jednoho ve společnosti dost zakořeněného stereotypu. Dítě má přece většinou dva rodiče, tak proč by na rodičovskou měl jít jen jeden z nich? To, co já bych třeba hrozně přivítala a taky o tom často mluvím, je, pokud by se povedlo dostat daleko více tatínků na tu takzvanou rodičovskou dovolenou. Jakmile se nám podaří dostat, jak asi řekněme, kritická masa tatínků, rodičů tady do této role, tak se to ve společnosti stane něco zcela běžného. Zvykneme si na to, tak jak jsme si zvykli, že ženy chodí do práce, to taky před 200 lety ještě nebylo zcela běžné a bylo potřeba to zaužívat tak, abychom to považovali za zcela běžné. Dalším jednoduchým řešením může být práce z domu nebo částečný pracovní úvazek. I ten má ovšem své ale. Pokud ta žena naskočí a pracuje jenom 4 hodiny denně, tak se to samozřejmě odráží na její mzdě.
a i na tom kariérním postupu. Ty zkrácené pracovní úvazky nejsou zde jenom pro ženy. Jo, to je zase další jako velice chybný narrativ. Oni jsou tady pro všechny a já si myslím, že se nám podaří eliminovat ty nerovnosti na trhu práce i třeba v akademickém prostředí, jakmile začnou tyto úvazky čerpat muži. Vědecké instituce a soukromý sektor přistupují k téhle problematice různě. A přitom právě na nich záleží, jestli se situace ve společnosti nějak změní. Brněnské univerzity třeba začaly vypisovat takzvané interní návratové granty. Samotný návratový grant je myšlený jako grant, který je primárně určený pro ty, kteří se navrací z rodičovské dovolené. Tím způsobem, že podporuje ženy řešitelky nebo ty ženy, které se vlastně vracejí z mateřské dovolené. A když se vlastně včlení do týmu, tak ten tým je automaticky bonifikován finančně. Samozřejmě k tomu se váží i předešlé výsledky, k tomu se váže i to, jaká je kvalita tohoto podávaného grantu. A vlastně počet takových grantů v roce 2021 byl 6, teď je 10. Ale základní podmínkou, kromě toho obsahu, je potom to, že to je určeno opravdu pro ty, které chceme zpět zapojit do těch týmů, zpět zapojit do těch výzkumů a ulehčit jim tím, že dostávají finanční podporu na výzkum, návrat do vědy a výzkumu. Univerzity se také zapojují do speciálního programu Evropské komise, v jehož rámci je udělována tzv. HR Award. Toto ocenění potvrzuje, že se univerzity chovají ke svým vědeckým pracovníkům s respektem a že se do svých projektů snaží zapojovat také více žen. V současnosti všechny fakulty, univerzity jsou držiteli tohto ocenění. Jsme dělali dotazníkové šetření v rámci HR Award v roce 2020. A pak jsme vlastně doplnili toto šetření ještě genderovými audity, které jsme dělali v roce 2021 napříč celou univerzitou a po fakultách. A já řeknu jenom jedno číslo, které i mě udivilo. Nám vyšlo 455 opatření, které by se měly naplňovat. A opravdu zaznívalo z těch výpovědí, že by lidi uvítali poradenství, mentoring, teda zejména ženy, aby vlastně mohli diskutovat, aby mohli vzájemně si vyměňovat ty zkušenosti. Co velice oceňovali, bylo to, že třeba máme dlouhá léta, už do roku 2013, flexibilní pracovní dobu, že mají příležitost umístit děti třeba do dětské skupiny. Na Masarykově univerzitě funguje dětská skupina Elánek, kterou navštěvuje můj dvouletý syn a je tam velice spokojený. Tahle skutečnost jako mi velice usnadnila jak mou vědeckou práci, tak práci v oboru jako lékaře. Masarykova univerzita navíc nedávno přijala také svůj Gender Equality Plan, tedy strategický dokument o rovných právech pro různá pohlaví. Ten si klade za cíl zlepšit pracovní podmínky nejenom pro ženy akademičky. Pro nás třeba jsou to opatření týkající se řádu výběrového řízení. To znamená, že už při náboru a výběru by se měly dodržovat principy rovných příležitostí, že vlastně výběrová řízení musí být genderově neutrální, že pokud jde o výběrové komise, tak budeme dbát na to, aby tam bylo přiměřené zastoupení žen. A připravujeme celou sadu školení, pokud jde o členy těch výběrových komisí. Pokud jde o kariérní růst a funkční postup, tak budeme dělat nový kariérní řád na univerzitě, kde budeme určitě zohledňovat ty zkušenosti žen s tím kariérním postupem. Bude to určitě doplněno o velkou oblast, jako je kariérní poradenství, kde už vlastně bude to na míru šité i ženám. Takže univerzita má nastaveny ty systémy velice dobře a potřebuje už jenom vlastně přizpůsobit i pro ženskou populaci a více zvýrazňovat vlastně tento aspekt v těch poradenských službách a kariérních. Že je potřeba komplexní řešení, si uvědomují i velké technologické firmy. Například brněnský Thermo Fisher je nejen v tomhle směru v České republice velkým průkopníkem. U nich to začíná už stážemi pro nadějné studenty a studentky. Když se kandidátka rozhoduje o místě a teď uvidí náš inzerát, a my jsme poměrně velmi prestižní firma a děláme opravdu špičkové věci, tak se řekne, já nejsem dosti dobrá, abych se přihlásila. No, a nepřihlásí se, jde hledat zkušenosti jinde a tak. Kdežto, když je to nějaký internship, velmi často pojímaný jako taková praxe nebo brigáda, tak si řekne, jo, to je dobrý, to já zkusím. A my potom už si pohlídáme, že jí vysvětlíme, že je dobrá. Thermo Fisher, a myslím si, že firmy zabývající se inovacemi nebo vývojem obecně nastolují i docela progresivní trendy
takové té firemní kultuře. Třeba právě Thermo Fisher má program Stay In, který je tvořený právě pro maminky, které odcházejí na mateřskou a rodičovskou dovolenou. Ta maminka má možnost zůstat v kontaktu s kolegy, zůstat v kontaktu s tím, jak vlastně vývoj postupuje kupředu, a zároveň má třeba možnost zaškolovat i mladší kolegy, kteří přichází do firmy, přichází ten tým rozšířit. A to znamená, že ani firma vlastně nepřichází o už proškoleného člověka, který té společnosti má pořád co nabídnout, i když třeba na ten zkrácený úvazek. Právě z toho důvodu jsem moc ráda, že pracuji právě v Thermo Fisheru, protože vím, že ve chvíli, kdy se rozhodnu založit rodinu, a prostě budu mít kam se vrátit. Vůle a fungující řešení by to byla. Teď už je to jen a jen na nás, jestli ženy stále budou muset volit mezi tímhle a tímhle. Nebo jestli jim pomůžeme zvládnout oboje. To druhé se totiž vyplatí nám všem. Pokud chcete dělat špičkové věci, tak už to není. Už to nikdy není záležitost jednoho člověka. Je to záležitost kolektivu, je to záležitost týmu. Vy potřebujete vyvážený tým a do té vyváženosti patří diverzita. A do té diverzity potřebujete ten různý přístup těch mužů a žen. Ale vy potřebujete opravdu oba dva přístupy k řešení nových problémů. A teď, když se podíváte, to je o řešení nových problémů, to je ta jednodušší věc. Vy potřebujete vymyslet něco úplně nového. Asi všichni znáte historii Polaroidu, který vymyslela ukryzečka, že jo? A na to potřebujete různorodost profesí, různorodost pohledů na věc a podobně. Takže potřebujeme ženy. Pokud tedy ve svém okolí máte studentku, kterou by lákala věda a výzkum, pozbuďte ji, ať se do toho pustí. Můžete také podpořit svoje kolegyně, které by potřebovaly změnit čas pracovní porady kvůli svým dětem. Nebo se také můžete zajímat o to, jak váš zaměstnavatel přistupuje k rovnocennému postavení žen a mužů ve vaší instituci. Pojďme společně přispět k tomu, že žen ve vědě a na vedoucích pozicích bude jen přibývat. Na závěr jsme se zeptali vědkyň, co by vzkázali ženám, které s vědou teprve začínají. Je důležité nedat na žádné předsudky a nenechat si ty předsudky dostat do hlavy. Pokud vy sami cítíte, že něco vás baví a chcete to dělat, tak si jděte za tím, dejte si své cíle. Uvědomte si, že nebojujete s ostatními, vy bojujete sami se sebou. Ta kariéra na začátku je hodně bolestivá, ale nejenom pro ženy, i pro muže. Ty podmínky, které jsou stanovené na doktorském studiu, jsou náročné, jsou náročnější z roku na rok. Skutečně vyžadujeme samostatný výzkum, samostatné publikace, mezinárodní angažmá, cestování a podobně. Ale pokud vytrváte, tak nebudete litovat.